Pokračujeme dnes v radosti slavení včerejší noci, kdy jsme upřeli pozornost k reálné podstatě Vánoc. Včera v noci na půlnoční jsme si říkali, že Vánoce nejsou tím, co jsme si z nich udělali, ale to, co oni dělají v nás, co dělají s námi. A co s námi dělají? Na to nás upozornil včera svatý Pavel v tom krásném fragmentu svého listu. Oni nás upamatovávají na skutečnost, že se projevila boží dobrota, která přináší spásu všem lidem. Přináší záchranu do života takového, jaký je, v jeho drsné, surové podobě mnoha daností a životních okolností. A svým způsobem o tom také pojednával ten dnešní krásný prolog Evangelia svatého Jana. Vedle toho, jak je poeticky velmi zdařilý, jak je hluboký a vydatný ve své výpovědi, je stejně tak drsný, realistický, gruntovní a stále aktuální. Jedná se o nejsilnější vykreslení napětí a dramatu okamžiků, kdy Bůh přišel mezi lidi a nebylo to vůbec slavné a přitom zásadní. My jsme, bratři a sestry, v posledních letech tak nějak poněkud silněji konfrontováni s tématy anexe, násilného obsazení, zabraní území, okupace, barbarských výpadů mocných, kteří rozhodují o proměnách světa a osudech nevinných lidí, kteří nezdílí jejich choutky a nehodlají se smířit s mocí zneužitého práva nad jejich životy. A zjišťujeme, že vlastně, co je svět světem, stále se to v mnoha konturách opakuje a je to podobné. Nic nového pod sluncem, protože i Ježíšova doba se svými Herody či Římany psala dějiny plné napětí, svárů, ukrutnosti, krve prolití, vykořisťování, podmaňování a drancování území. A je možná otázkou, proč by to tak vlastně nemělo být. Když si něco podobného dovolil člověk vůči Bohu, proč by měl mít člověk zábrany šetřit druhého člověka? Slyšeli jsme to v tom Janově popisu. Bylo světlo pravé, které osvěcuje každého člověka. To přicházelo na svět. Všechno povstalo skrze ně, bez něho nepovstalo nic, co jest. Na světě bylo, svět povstal skrze ně a svět ho nepoznal. Přišel do vlastního a vlastní ho nepřijali. Nám se to sice v těch betlémských výjevech líbí, když se Panna Maria potuluje nocí před porodem od domu do domu, nikdo je nechce přijmout, ale běda, kdyby se něco takového stalo nám. A vlastně od té chvíle, kdy člověk v sobě potlačil zábrany respektu vůči skutečnému majiteli a vlastníkovi, který přichází do svého a dokonce na něj vztáhl ruku a zprovodil ho ze světa, proč by měl mít tedy ohledy, úctu, respekt vůči těm, kteří jsou jen plebs, kompars, ambicí, potřeb a zájmu jiných a mocných. Takže to je jeden docela drsný, reálný fakt. Nicméně, ten druhý, který nás nesmírně dnes zajímá, který také stále trvá, ke kterému se upínáme a zůstává východiskem, důvodem našeho slavení, je úpornost nebe to s člověkem nevzdat. Vzpomeňme na včerejšek. Projevila se boží dobrota, která přináší spásu všem lidem. Dobrota, která si nedá pokoj. Dobrota, která je stále kojena
vyživována tím, který sám je dobrem, které se nepotřebuje agresivně prosazovat, protože ví, že má stejně navrch. Ne, že si to jenom tak nějak jako tajemně přejeme ve skrytu duše nebo útěšně malujeme, ale protože je součástí toho, který pokonal peklo i smrt. A zase dnes slyšíme to slovo všichni. Všem je to určeno. Všichni jsme dostali z jeho plnosti, a to milost za milostí. Neboť zákon byl dán skrze Mojžíše, milost a pravda přišly skrze Ježíše Krista. A to je tak něco nepřehlednutelného a nadějného. Všimněte si, jak ty vánoční texty biblické často opakují ta slova všem, všichni, pro všechny. Svět dnes nutně potřebuje protiváhu bezohlednosti zla. A tou protiváhou by měla být bezmeznost dobra. Víte, na to nemůžeme hledat nějakého náhradního spasitele, delegovat to svědomí na někoho. To je otázka pro každého z nás, kteří jsme dobra schopni, za předpokladu, že budeme chtít. Mentalita současného světa mobilizuje sílu zla a smrti, ale mentalita skutečného člověka by měla umět zmobilizovat sílu dobra a života. Občas slýchávám, a vy to znáte také, takovéto konejšivé konstatování, že jako národ na tom nejsme tak úplně špatně, protože se umíme navzájem semknout, když je zlé. No, to ovšem není žádná ctnost. To je normální pud sebezáchovy. Je velké umění totiž a daleko větší potřeba držet spolu a semknout se daleko dřív, než když je zlé. To by mělo být náš obyčej, náš životní postoj, náš styl. To je umění. To by měla být mentalita ušlechtilého národa. Držet se navzájem už jenom proto, že patříme k sobě. Ne až tehdy, když druhé potřebuji, protože z nich něco mám. Ta bezpodmínečná mobilizace dobra, kterého jsme všichni schopni tam, kde žijeme, kde působíme, kde se setkáváme s lidmi. A jak na to prakticky? Odpověď nám podává anděl z Kalkaty, matka Teresa, žena a osobnost nezištného dobra, která jednou řekla toto. Lidé jsou často nevyzpytatelní, nelogičtí, sobečtí. Přesto jim odpusťte. Budete-li k ním laskaví, stejně vás obviní ze sobectví a nízkých motivů. Nevadí. Vy zůstaňte laskaví. Budete-li úspěšní, získáte některé falešné přátele a opravdové nepřátelé. Přesto pokračujte. Budete-li upřímní a čestní, lidé vás podvedou. Vy ale zůstaňte upřímní a čestní. Strávíte-li léta budováním něčeho, co jiný zničí přes noc, budujte znovu. Naleznete-li štěstí, mír a klid, budou vám závidět. Nic si z toho nedělejte. Zůstaňte šťastní. Na dobro, které dnes vykonáte, lidé zapomenou. Přesto dělejte dobro. Dejte světu to nejlepší, co je ve vás. A i když to nemusí stačit, přesto dávejte dál. A to je přesně ono. To je ten návod, řešení, cesta, síla milosti, která se nabízí v tomto čase, v těchto dnech, v tomto roce, v tomto století. Já vím, jsem si vědom toho, že se jedná o docela heroický a vysoký ideál. A nedivil bych se nikomu, kdyby mi někdo řekl, otče, to je takové přepálené sváteční krasořečnění, předimenzované afektem atmosféry. Ale máte tady někdo lepší nápad? Co s tím? Ať nás posilní ta síla té milosti, která přináší dobro a spásu všem.
A když s ní srosteme, když se stane ona naší součástí a my její, nebudeme mít prohránou. A když se na ten svět vyřítí a vyrojí tolik andělů a tolik lidských bytostí ušlechtilého nitra a neochvějné síly, tak ten svět nemůže dopadnout špatně. Stojí to na každém z nás. Jde jenom o to chtít. Ať nás Pán provází, ať nás vede hvězda a přízeň andělů, ať je nám doprovodem. Na to mysleme, na to pamatujme, tohleto si koledujme a přejíme, za to se dnes modleme. OK? Fajn. Projevila se Boží dobrota, která přináší spásu. Komu? Všem lidem.